Náš tým se zabývá vývojem nových kardiovaskulárních a kožních náhrad využívajících metod tkáňového inženýrství a regenerativní medicíny. Tyto náhrady využívají celou řadu materiálů, jako jsou například decelularizované tkáně, mikro- a nanovlákna, hydrogely a jiné. Osazením těchto materiálů pomocí například kmenových buněk získáme náhradu, která má mnohem lepší regenerativní schopnosti v těle. Abychom zajistili optimální růst těchto buněk, potřebujeme tzv. Bioreaktory, které vytváří fyziologické podmínky optimální pro růst buněk. Tyto bioreaktory vytváří fyziologické podmínky podobně, jako je tomu v těle. Tyto podmínky zahrnují mechanické, chemické a elektrické stimuly. Takto připravené tkáňové náhrady jsou v současné době testovány na animálním modelu. Do této oblasti jsou zapojeni i studenti, a to jak v prakticky orientované výuce napříč bakalářskými, magisterskými a doktorskými obory, tak v rámci jejich absolventských prací.